Mě strašně, strašně mrzí, že lidé jsou nepoučitelní. Ozývají se hlasy, že nikdy neexistoval koncentrační tábor, žádný Osvětim, žádné selekce. To je absurdita. To je něco, co člověk s normálním rozumem nemůže pochopit. Neumím si vysvětlit, proč to popírají. To mi není jasné. A říct to člověkovi do očí, který tam 6 roků v 6 lágrech byl, to je urážka toho člověka. To je nádhera, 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 nepopsatelná nádhera. A je ironie osudu, když tu nádheru vidím, tak vzpomínám na Buchenwald, na počáteční dobu v Buchenwaldě, jak nás vrazili do 5 stanů. A oni tomu říkali ironický Rosengarten. A tam byly podmínky nesnesitelně nelidské. Tam umírali lidi po desítkách. Tak sem jsme přišli 15. října 1939 spolu s tatínkem. Tady byl vchod do toho takzvaného malého tábora, Sonderlager tomu říkali, kde stály ty stany, těch 5 stanů. Když pršelo tady na podzim, lilo, tady teklo přes ty stany dolů voda, všecko plno bláta, smradu, 4 patrový pryč, ty lidi leželi, 6 nebo 8 lidí na jednom platu vedle sebe přikrytí, vždycky 2 měli jednu deku, tak tam leželi, přitlačili jsme se k sobě, hřáli jsme si. Naše šaty nikdy nevyschly. My jsme tady mrzli jak psi. Mezi 5. a 6. nás z těch stanů vyhnali. Mrtvé se museli vynést, položit vedle stanu. Nalili nám jako vlažnou kapalinu, to byl rzacté, tomu říkali, nahraškový čaj, nahrašková káva z žaludů, letní uniforma, čepice, kabát, kalhoty, dřevěné pantofle, holanděny takzvané, to byla naše výbava. Stojím nad kamenolovem s kamenem v ruce, co probíhá mi mráz po zádech. To bylo místo hrůzy, strašný hrůzy. Když si na to vzpomenu, je mi z toho zle. Tady jsem tlačil tátu nahoru s kamenem, jemu jsem našel takovýhle kámen, pokud se mu to podařilo. Já jsem si taky takový jeden vzal. To je dost těžký, to váží nejmín 20 kilo. Ta cesta byla mokrá, to se musel klusat. To klouzalo, tak jsme se snažili najít cestu v blízkosti těch SS-áků, těch hlídek, a tady právě dělali ty hrozné věci. Tady strhli čepici tomu vězni, hodili ji za sebe. V ten okamžik mu dal rozkaz, přinesi tu čepici. Když pro tu čepici šel, tak v Turánu byl považován jako na útěku a oni měli právo ho zastřelit a proto tu čepici házeli dozadu, fingovali jeho útěk. No oni prostě strhli tu pušku a zastřelili ho. A za to, že takhle to prováděli, dostávali odměnu za to. To byly dovolenky, to byly cigarety, to byl alkohol a oni to dělali velice rádi. V poledne nás přivezli zpátky, během 30 minut se rozdával oběd. No, to bylo několik set obědů, ty se nemohli vydat za 30 minut a velmi často se stalo, že ta břečka, co to byla kapalina, kde byly bále brambory neumyté, to jsme museli sníst, ale co, nebylo čím. Tu kapalinu jsme vypili, ty pevné součástky, ty brambory jsme snědli a za chvíličku byla nástup k práci, ale kolikrát se stalo, možná 2, možná 3krát týdně, že nestačí rozdat všem jídlo, tak se dostalo na jenom 2/3 lidí
a ten zbytek nedostal nic a oni ty vánice vylili. No představte si, lidi byli šílení hlady, teďko leželi v řečce, tady byla hlína. Ty jsme vrhli se na zem a jedli ty brambory, strkali do pusy. No samozřejmě za takých podmínek se rozšířila velmi brzy úplavice a lidi padali a padali a padali mrtví při práci v kamenolomu. Totiž my jsme nevěděli, proč ty podmínky byly tak špatné. To jsme se dověděli potom, až jsme přišli na ten normální lágr. V těch našich dokladech, které přišly z toho Raviše, z toho Polska, byly dvě písmena. R.U. Ruka Unovič, návrat nežádoucí. No, my jsme byli osouzeni smrti tím pádem. Z 3 000 vězňů, kteří v říjnu přijeli prvním transportem z Polska do Buchenwaldu, do Vánoc přežilo 300. Z 15 Čechoslováků Artur přežil jako jediný. Tady v tomto domě jsem prožíval šťastné mládí. Byl jsem tady šťastný, tatínek tady měl obchod s obovnickými potřebami a potom barvilaky a malé železářství. Tady jsem nakonec žil až do svého zatčení v roce 1939. Když v říjnu 1938 na základě Mnichovské dohody Hitler obsadil Sudety, kus Ostravska připadl také Polsku. Narychlo vznikla hranice, která místy vedla nad šachtami, kde se těžilo uhlí. Když pak Hitler obsadil zbytek republiky, gestapo začalo slídit po odpůrcích nacismu. Společně s kamarády Artur pomáhal těmto lidem prchnout do Polska. Z Polska byla ještě šance odjet lodí do svobodného světa. Tady nedaleko Radvanic byl důl Ludvík, jak je tady vidět. Po okupaci, když sem přišli Němci, tak hrozilo nebezpečí těm německým emigrantům, že je zatknou a odvlečou do koncentračních táborů. A my jsme těmto emigrantům pomáhali přejít přes hranice. My jsme byli neskušení v ilegální práci. A prozradilo se to tím způsobem, že jsme jednoho dne převedli 2 žurnalisty německé, kteří emigrovali po roce 1933 k nám na Ostravsko a my jsme je převedli ty haldě, která byla tam za tím lesem a haviři je spustili dolů. Do podzemí, podzemím přešli do Polska, polští haviři je pustili ven a oni byli v Polsku. Poláci je chytli. Nesmíme zapomnout, že tenkrát ta politická situace byla v Polsku taková, že to byl polofašistický stát. A oni, když ti chytli, ty Poláci, ty Němce, oni neuměli polsky, peníze neměli, pasy neměli, tak je hnali zpátky k hranicím protektorátu a dělali kravál, tím se upozornili ty němečtí pohraničníci, ty je drapli a předali gestapu. No a gestapo z nich vytřískala jména těch, kteří jim pomáhali. Tak ta naše skupina praskla, tím to začalo. Tak nás zavřeli a tak začala moje koncentračnická odiseja. Tatínek o tom nevěděl, že se zúčastnil takové ilegální činnosti. On byl zatčený se mnou, protože já jsem byl ještě, neměl jsem 18 roku, byl jsem mladiství a on za mě ručil nebo odpovídal za mě a proto tatínka vzali s sebou. To byl jediný důvod, proč tatínka zatkali. On o tom nemluvil, já jsem taky o tom nemluvil, ani jsem se mu neomlouval, protože se to považoval za samozřejmé, že jsem pomáhal lidem, kterým hrozila smrt. On to přijal prostě jako faktum. Táta mi řekl, já bych to dělal tak, já ti to nevyčítám. Když jsme byli zatčeni, tak několik dní na to z vězení nám pomohl voják,
který byl s otcem v první světové válce na frontě. Oni byli kamarádi z války vlastně. To byl Němec. V noci přišel s falešnýma papírama, že nás vede k výslechu. A on nás zavez k našemu domu. Rozloučili jsme se s maminkou a šli jsme tou samou cestou, kudy jsme vodili ty německé migranty tady k tomu dolu a dostali jsme se ven. Když jsme překročili hranice, tak několik dní na to vypukla válka. My jsme leželi vlastně na bojišti v bramborách. Na jedné straně byly německé tanky, na druhé straně byla polská artilérie tažena koňmi. No a tu baterii polskou rozstřílili a tanky jeli dopředu a už jsme byli za frontou. A tam nás zajala německá policie, vojenská. Soud proběhl rychle. A Artur společně s tatínkem byl odeslán prvním transportem do koncentráku. Několik dnů je spoutané v dobytčácích vezli z Polska na západ. Ve Výmaru celý transport vyhnali z vagónů a lidé museli běžet několik kilometrů do zalesněného kopce. Kdo nestačil, toho zastřelili. Za to před vchodem do lágru jim hrála vězeňská kapela. Po atentátu na Hitlera v listopadě 1939 Lager nedostal hodně dní nic jíst. Napřed třikrát, a my jsme 6 dní nic nejedli v tom malém lágru. Tatínek to nevydržel, on upadl do mdlob, kamarádi mě k němu přivedli, já jsem ho objal, on se probudil, tady mi řekl věci, které v životě nemůžu zapomenout. Starý se o maminku, pomož mamince vychovávat a živit ty dva hluchoněmé bratry. To byla poslední slova, která jsem od táty slyšel, jsem zemřel, oči stuhly, jsem mu zatlačil víčka a to byl konec. To je naopravdu nejkrutější chvíl v mém životě. Tátovi zavírat oči v takových podmínkách. Po smrti tatínka nastaly velké mrazy. Já jsem měl těžké omrzliny na nohou. Walter Kramer při petrolejovém osvětlení mě vystříhal to černé vazivo, dal mi ještě předtím do úst roubík v podstatě kus hadru, abych neřval, abych nekřičel, protože hlídky, které chodili, kdyby volí slyšel, že se tam něco děje, tak by bylo zlé. Tam mě ošetřil a tím mi Walter Kramer zachránil život. Walter Kramer byl vedoucí nemocnice, byl to vězeň, který seděl od roku 1933, Němec, politický vězeň. Po druhý mě zachránil život tím, že doved vysvětlit SS-ákům, že se můžou infekce dostat na celý tábor, že byl ten stanový tábor zrušen. To bylo po druhé. Tak po zrušení toho malého tábora jsme potom přešli do podobného baráku, jako je tento, a my jsme si mysleli, že jsme v ráji, že jsme přišli do ráje. To bylo to nejkrásnější, co jsme si mohli v tu chvíličku přát. To se nedalo s ničím srovnat s těma poměrama, které byly v tom stanu zatraceným. V lágru stačilo málo a člověk si podepsal rozsudek smrti. Například potkat v táboře SS-áka a včas nesmeknout čepici. Tak tady bylo několik druhů trestů. Zavolali vězně číslem k bráně. Tam mě bylo oznámeno, že jsem odsouzený k trestu věšení na stromě. Tady v těchto místech někde byl strom, to byl buk. U toho stromu stáli SS-áci kolem. Svázali mi ruce takhle vzadu, přehodili ten špagát, který jsem měl, to lano, přes větev, která byla možná 2 nebo 3 metry nade mnou. Vytáhli mě tak, že špičky nohou jsem měl takových 5-10 cm nad zemí. A v tu ránu samozřejmě, jak jsem vysel, to byla strašná bolest. To se nedalo vydržet. A pak přišel SS-ák, strčil do mě ještě k tomu. Ramena se vykloubila. A já jsem omdlel.
a jak dlouho jsem se houpal, to nevím. Já jsem se probudil tím, že jsem ležel na zemi a polili mě vědrem vody. Tak jsem přišel k sobě. Ale teďko byla strašná věc pro mě. Já jsem nemohl ruce zvednout. Já jsem sám sebe nemohl zvednout, mě museli zvednout. To trvalo 2 nebo 3 měsíce, než jsem se mohl pohybovat. Já jsem se nemohl sevléct, obléct, já jsem sám nemohl jíst, já jsem sám nevléz na postel. Já jsem měl to štěstí, že ten vedoucí toho bloku, byl to Němec a byl velmi rozumný a hodný člověk. On sám mě taky někdy pomáhal a chránil mě, jak mě mohl. Milá maminko, děkuji za tvůj dopis. Jsem zdrav a v pořádku. Dělám si starosti o tvoje zdraví. Jak se daří mým bratrům? Proč se mi neozvali kamarádi ze školy? Tvůj syn Artur. Takže v těchto místech jsem musel přežít trest. 25 ran na holý zadek Bejkovcem. SSák z toho bunkru tady. To byl sadista, strašné zvíře, to nebyl člověk. Každou ránu jsme museli odpočítat. Komu se nepodařilo odpočítat do těch 25, ten dostal někdy dvojitý nářez. Ale hroznější než ten samotný trest bylo to ponížení, že jsme se museli poděkovat za provedenou exekuci. Tekla nám krev, kalendář museli vytáhnout a teď se odplížit pryč. To bylo opravdu hrozná věc. Walter Kremer po třetí mi zachránil život, když mi rozsekali u brány tělo. Já jsem tam měl infekci a říkal mě, že kdybych přišel pár hodin později, že neví, jestli bych to mohl přežít. Tak mě 3x zachránil život. A zachránil život nejenom mě, desítkám, 100 lidí a nemuseli být to jenom Židé. Kdo potřeboval pomoc, tak Walter Kremer každého prostě zachránil, koho mohl. Němec Walter Krämer byl původně poslancem pruského sněmu. Po nástupu Hitlera byl jako antifašista zatčen a bez soudu vězněn v řadě koncentráků. Protože jako zdravotník toho moc věděl o zločinech v Buchenwaldu, byl odeslán do pobočného lágru v Goslaru a tam zastřelen jakoby při útěku. Tak tady jsem strávil poslední šťastné dny svého života, kde ještě rodiče žili. V březnu 1939 se odstla moje škola v Orlově v okupovaném území, gymnázium zaniklo a já jsem potom vstoupil jsem jako praktikant do obchodu firmy Siegmund Roth. Nebyl jsem jako učeň v obchodě, nebyl jsem jako praktikant, protože uměl jazyky, byl jsem gramotný z matiky, tak jsem psal, obchodní knihy jsem vedl. A tady na toto místo, když vidím ty schody, tak mám trošku radostnější vzpomínku na ten svůj těsný život před zatčením. Tady jsem vytahoval motorku BSA 350, po prknech dolů postavil jsem si. Tady byl obrubník ještě, potom obrubník a na ní jsem jezdil potom domů na oběd, na polední přestávku. Tak na ty motorce jsem samozřejmě jezdil bez papíru, mě ještě nebylo 18 roků. A pak jsem přijel zpátky a motorku jsem zase šoupnul tam do ty chodby, která tam byla, kde ta motorka stála. Když jsem se chtěl dělat hrdinou, že jsem jezdil na motorce, tak jsem klukům v lágře vypravoval, který byl stejně starý jako já, že jsem jezdil bez papíru na motorce. Já jsem se s tím chlubil. To bylo takové radostné, no, tak já se teď ještě směju, před chvílí jsem brečel. To byly poslední chvíle, kdy jsem byl šťastný. Jsem byl člověkem. Je život. Milá maminko, teď mě teprve mrzí, že jsem se nenaučil řemeslu. Nyní doháním teprve to, co jsem zameškal. Pokud z této situace s boží pomocí vyváznu, mohu se taky živit lopatou. Co dělají mý kamarádi z gymnázia? Pozdravuj oba bratry. Buď odvážná a zdravá. Tvůj Artur. Tato korespondence byla jenom z Buchenwaldu, tam všechno potom skončilo. Skončilo to v 42. roku,
To byly poslední dopisy, které jsem mohl napsat mamince, a to bylo vlastně jediné znamení, že ještě žiju, že jsem nezemřel. Ty podmínky byly nelidské, strašné. Zažil jsem tady skutečně zažívat, pohřbívat lidi. Vykopali jámu, vrazili tam kůly, dva žezně přivázali těm kůlům. Jeden z nich byl polský duchovní a druhý byl rabin. Zasypali je zemí, až sem pod hlavu. Představte si to nelidské, oni močili na jejich hlavě ty vožralí jezesáci. I plývali na ně, posmívali se jim. Tito lidé nedbali na to okolí, co tam je, opravdu se modlili. Jeden zpíval latinské a polské náboženské písně a ten druhý se modlil hebrejsky a zpíval hebrejsky. Modlili se dlouho, dlouho, dlouho do noci, až prostě už neměli síly a umřeli. Slabší, slabší, slabší hlasy, konec. Po 65 letech, kdy jsem opustil Buchenwald, stojím dneska ve Výmaru a nemohu pochopit, že německý národ se nechal tak strašně sfanatizovat, že mohly vzniknout takové Buchenwaldy, Ravensbrücky, Sachsenhauseny, koncentrační tábory. Nikdo mi to doposud nevysvětlil a já si to sám neumím vysvětlit. Já neberu tu vinu plošně, protože byli dobří lidé. Já jsem měl například kamarády v Radvanicích, Němce, kteří mamince pomáhali přežít, ty nosili potravinové lístky, ty nosili peníze, protože ten arizátor, který převzal obchod tatínku, byl povinen dát nějaké peníze, oni nedali nic, oni okrad. Ty podporovali, jak jenom mohli, ty mi zůstali věrní. No a moji němečtí kamarádi, kteří mi v Lágře pomohli, když mě bylo nejhůř, jako tady na tom Appelplatze, když jsem musel zatlačit tátovi oči, to byli Němci, kteří seděli od roku 1933 v různých vězeních a v různých koncentračních táborech. O Buchenwaldich kann dich nicht vergessen, weil du mein Schicksal bist. Buchenwaldu jsme sem přijeli v polovině března 1942. Z nádraží nás vezli zavřenýma autama, takže jsme to jezero vůbec neviděli. Já ho vlastně nikdy neviděl. Za mnou byla hlavní brána vstupu do lágru. Tady jsme každý den ráno chodili z práce a přicházeli do práce. My jsme dělali topný kanál mimo tábor, mimo lágr, kde měla stát nějaká fabrika pro potrubí, pro topení. A vedle toho byl barák, kde byla králíkárna, tam pracovali ženy. A já jsem slyšel, že mluví česky ty ženy. Tak já jsem se optal těch děvčat, jestli tam náhodou není moje maminka. Tak bylo mi potom později řečeno, že žádnou stopu po ní nenašli. Ale jedna z těch žen mi řekla, abych si obstaral plechový kýbl od marmelády, kus špagátu a klacek. A že mi tam dají jídlo, co dostávají, žrádlo pro králíky, jídlo. To byly vařené brambory, mrkev tam byla, řepa tam byla, dokonce i kousky chleba. Přitáhli jsme to k sobě a rozdělili jsme si to. To byla taková krásná věc pro nás, protože my jsme hladověli jak vlci. A to nám pomohlo trošku se aspoň jednou najíst. Žrádlo nám nesmírně chutnalo, byli jsme rádi a šťastní, že jsme ho dostali. A to byl opravdu hrdinský čin od těch žen, protože kdyby nás bývali přitom chytli, tak
těm děvčatům i nám by se vedlo zle. Tady stojíme na takzvaném průmyslovém dvoře. Za tou budovou, tam vzadu, jak je vidět ty stromy, tam postavili němečtí vojáci velký kotel tlakový a tam odšívovali věci, které přivezli z fronty. A museli jsme ty hadry dát na ramena a pověsit a rozvěsit v tom kotli. Když ten kotel byl plný, tak ten německý voják hodil do toho kotle. Já jsem tam viděl, že je tam napsáno cyklon B. Ten proces trval tak 25 minut, půl hodiny a ty šaty jsme potom museli z toho kotle vybrat. Když jsme dávali na rameno, tak tady jsme cítili takovou hořkomandlovou vůni. Několik kluků omdlelo, já jsem jednou sám taky si musel sednout a cítil jsem takový jako ten hořkomandlový zápach a donesl jsem to ještě na to překladiště a pak nás nechali sedět pár minut, abychom se mohli nadýchat čerstvého vzduchu. To byl můj první kontakt s tím cyklonem B. A tady jsem zažil jeden z nejzlejších takzvaných apelů. To znamená, po práci, když jsme přišli z práce, tak když nás sečetli, kolik nás bylo, najednou se zjistilo, že chybí jeden člověk. My jsme museli celý čas stát na apelplacu, dokud toho člověka nepřivezli, živýho nebo mrtvýho. 36 hodin jsme stáli. My jsme stáli po práci celou noc. Nemohli jsme spát, nedostali jsme nic jíst, na záchod jsme nemohli. Ten druhý den ráno znovu, celý den jsme stáli na tom apelplacu, zase nic jíst, nic pít. Spát jsme nemohli, no my jsme usnuli nakonec ve stoje. A až do noci, do pozdní noci, když se začalo svítat, přivezli toho kamaráda, to byl mladý člověk, on už byl polomrtvý. Vzpomínal jsem na rodinu, vzpomínal jsem na tatínka a měl jsem takový vnitřní pocit, že to všechno musím vydržet, předržet, abych to, co jsem slíbil tátovi, mohl splnit. To znamená starat se o maminku a o svoje hluchoněmi bratry. Mezitím postavili na tom apelplácu, tam kousek za mými zády, šibenici a pověsili toho chlapce na šibenici jako zastrašení, aby lidé neutíkali z lágru pryč. Ale jednu věc jsem ještě nikdy neřekl. Když tatínek umíral, tak já jsem najednou dostal takový šok, něco se děje s otcem. Krátce na to přišel kamarád, táta leží tamhle tam, už umírá. A totéž bylo v Ravensbrücku v roce 42, někdy v září. Já jsem ležel na posteli, najednou s maminkou se něco děje, šok. Seskočil jsem dolů a plakal jsem, šel jsem za kamarádem, který tam byl se mnou z Buchenwaldu. A on říkal, to, co snid, na to nevěř a tak dále. A když jsem potom byl na židovské obci, tak podle data, kdy se to stalo, maminka byla odvezena z Terezína do Malého Trostince. Tak jsem byl si jistý, že maminka tu dobu ukončovala svůj život. Sachsenhausen, to byl poslední lágr, v kterým jsem byl v Německu, na německém území. Když řeknu slovo Sachsenhausen, tak vidím Schuhkommando, kde jsme testovali boty pro továrnu, která se ucházela o dodávku pro armádu. Dostali jsme ty boty a museli jsme chodit po této cestě. Tady jsou ty větší kameny. Kus dál byl beton, pak byl asfalt, pak byl cement, písek. Tady jsme museli chodit celý den. Ráno nám dali chleba a dostali jsme boty, které byly očíslované.
A my jsme museli chodit v těch botech pořád dokola. A někdy jsme dostali pytle, které byly zatíženy jako pilná polní, aby se zkusilo, co ty boty vydrží. Levá, pravá, tímhletím tempem. Celý den. A každý den se muselo zapsat, kolik kilometrů se ušlo a tak dále. Když měli někdy blbci a byli ožralí blbci SSáci, tak dali rozkaz běhat. No a když ty starší lidé těžko stačili tomu náporu, ty námahy, upadli. Oni začali tlouct a některé ubili. To byla surovost, nepopsatelná surovost. Do Auschwitzu jsem se dostal někdy v polovině října 1942 ze Sachsenhausenu. Naložili nás do vagónu. V Katovicích zůstal vlak stát na kolejišti a vedle vlaku se objevili železničáři. Tak já jsem se jich ptal, kde to jsme, a on řekl v Katovicích, Auschwitz zlezle, gaz. Já jsem měl to štěstí, že jsem měl Vorbereitung zum Landesverrat, že jsem byl odsouzen německým soudem ze země zrady a tím jsem se dostal do Stammlageru, nikoli do Birkenau. A to byla jedna z mojich záchran, že jsem se dostal sem do toho Stammlageru. Tak tady na tomto místě se rozhodnul můj osud. Tady stál doktor Entres, Lagerarzt, tady stál na stole nebo na bedně, já už nevím na čem, a tady se mě potom ptal, co jsi z povolání. A já jsem vystřelil student medicíny, on se mě ptal, kde? Já říkám, v Praze na Karlově univerzitě 2 semestry. Já jsem se zabýval tou myšlenkou v Buchenwaldu, v Ravensbrücku a v Sachsenhausenu, jak se dostat jako ošetřovatel ve vězeňské nemocnici. Protože jsem viděl, jak chlapci, kteří pracovali ve vězeňské nemocnici, neměli denní kontakt s SSákama. To byla loterie smrti potkat SSáka v lágře. Když Entres mě prohlásil za práce schopného, tak jsem dostal číslo a to číslo vytetovali tady na levou ruku před loktí. To byla specialita Auschwitzu. Tady na tom bloku jsem pracoval v prvním patře jako ošetřovatel nemocných. A tady mě profesor Epstein učil, co může student medicíny po 2 semestrech umět léčit a tak dále. Já jsem se potom krátký čas na to dostal do EZS lazaretu, když se rozhlásilo lékaři a studenti medicíny nastoupit. V 5 stupech bylo tam snad 400-500 lidí, tam bylo strašně moc lidí. A vybrali 18 vězňů, studentů takzvané medicíny. A to byla moje životní záchrana. Měl jsem jistotu, že nebudu selektován. To se skutečně stalo při 5. selekci. Když nás tam viděli stát, tak nás vyhnali, přehnali nás zpátky na blok. Protože nás potřebovali, byli jsme zapracovaní, tak jsme se stali tak potřebnými lidmi. SS lazaret měl výhodu, že byl mimo vnitřní tábor. Artur bydlel sice na bloku uvnitř lágru jako ostatní, ale každý den procházel hlavní branou, aby se dostal do své práce. Časem se naučil odhadnout, které stráže kontrolují lidi důsledně a které to dělají jen z povinnosti. Tady jsem se cítil člověkem, ale to byl určitý pocit jistoty, to byla oáza pro nás taková, oáza života, tady tato budova. Tady jsem měl dobrou práci, byli se mnou spokojení, tady jsem měl možnost odsadit materiály, věci, které lidé potřebovali. Ty léky tady odsad nahoře z toho skladiště, potraviny tady taky byly nahoře. Já jsem to nekradl, tady se organizovalo, tady se nekradlo. Takže já jsem se cítil platným člověkem, já jsem si vzpomněl na ty zlé časy v Buchenwaldě, kdy já jsem byl na dně a kdy mi kamarádi pomohli, abych to mohl přežít.
tak já jsem říkal, mojí povinností je zase pomáhat těm druhým. To tedy platilo heslo přežít a pomáhat přežít. A já zase toho držel. Tady po těchto schodech jsem chodil od jara 43 až do roku, až do ledna 45 do své práce. Můj vrchní šéf, doktor Wirz, byl vlastně druhý největší mocí pán v koncentračním táboře Osvětimi. Já jsem u něho pracoval jako pomocný saniťák. Ráno v 6 hodin jsme museli nastoupit do práce, čistili se prostory, dezinfikoval jsem přístroje. Normální program jako byl normální nemocnici. On byl gynekolog a já jsem prostě lhal, že jsem student medicíny, no nakonec jsem stál před faktem, že jsem musel ošetřovat ženy, odebírat krev, píchat injekce, dělat různé výtěry, tak já jsem někdy byl v úzkých, jak se mám chovat nebo co mám dělat. No mě bylo v roce 43 22 roku, no já jsem v podstatě neviděl svlečenou ženu ještě do toho roku, když mě bylo 17, tak mě zavřeli. Tak já jsem o těchto věcech neměl ponětí. No byly potíže, no. Neviděl jsem, někdy jsem se klepal, měl jsem co dělat, abych se zachoval jaksi patřičně, aby nebylo vidět, že mám trému. Pak jsem si nakonec pořídil suspenzor, protože ty projevy byly takové prostě, že to bylo vidět, že mi to není jedno. Eduard Wirz byl Hauptsturmführer, takže on měl pod sebou takových 150 tisíc lidí. On tam byl Bůh. Ale on byl takový zvláštní člověk. On si mě oblíbil, protože jsem já projevil sympatie pro děti. To byla taková zvláštní situace. Ona chodila, jeho žena s těma dětma, kde nejstarší byl Petr. Já jsem tam dělal pořádek, měl okna, desinfikoval jsem nářadí a tak dále. No a já jsem potom popad toho kluka posadil na záda, dělal jsem mu koníčka. Dětem se to líbilo, tak jsem koníčka musel udělat těm od těch 3-2 let taky, oni to taky chtěli. No a jednou nás našel, načapal, já jsem vyčistil koberec a teď jsme byli, všichni ty děcka seděli na mě, pištěli, křičeli, bouchali. Oni mi říkali onkl Artur, oni mi říkali stričku Arture, před ním. Před SSáky mě říkali stričku Arture. Já jsem byl pro ně strýček. Doktor Eduard Wirz byl šéfem všech lékařů, kteří spadali pod Osvětim a pobočné lágry. V SS lazaretu vedl gynekologickou praxi a do jeho ordinace docházely manželky SSáků a ženy z personálu tábora. Věděl, že jeho podřízení provádějí nelidské lékařské experimenty, ale on sám se jich neúčastnil. Tady byla čekárna pro Hauptsturmführerovy pacientky a tady byla jeho ordinace. Tady byla jeho ordinace a tady to byla velmi důležitá místnost, protože tady byla kancelář a tady jsem poslouchal rádio, které on měl zavřený v psacím stole. Jednou jsem šel ráno uklízet tu kancelář a na psacím stole ležel klíček. A já jsem zkusil, co to dělá. Ten klíček byl z toho psacího stolu, já jsem si ho otlačil do mídla. Ten klíček jsem nechal ležet na stole samozřejmě, dobře jsem ho okusoval, očistil, aby tam nebylo mídlo a tak dále. Kluci mě udělali, u zámečí si mě udělali ten klíček, já jsem se potom dostával do jeho psacího stolu. Já jsem tam četl ty příkazy, které chodili z SS-ácké centrály z Oranienburgu. Tam byl příkaz, přijede 5000 Židů z Maďarska nebo odněkud, z toho vybrat ty a ty profese, lékaře, ošetřovatele, jemné mechaniky, ty profese, které se potřebovaly a všechno ostatní SB. To bylo Sonderbehandlung. To bylo tajemství. Já jsem se dostal k tajemství, které moc málo lidí okolo vědělo. To vědělo těch pár SSáků, kteří tam dělali v SS lazaretu, motali se okolo kanceláře toho vrchního šéfa a ostatní to nikdo nevěděl. Kromě těch zpráv jsem tam objevil taky rádio. Philipsku dvoulampovku. No a to jsem ráno, když byl čistý vzduch, tak a většinou se mi to podařilo, že jsem vždycky si našel ten čas, abych pár minut
poslouchal německé a české vysílání z Londýna anebo z Moskvy. To byla pro ty kamarády fantastická věc, když jsem jí řekl, že fronta postupuje, že to končí. Tu naději to drželo. To bylo lepší, to bylo možná lepší, než bych jim měl kus chleba. Mengele byl součástí týmu toho Hauptsturmführera Wirtze. On dělal na cigánském táboře, tam měl svoji výzkumnou laboratoř, tam měl pod sebou ženy a muže lékaře. Mengele po schůzce, kterou měli, myslím, každé pondělí, přišel na chodbu, otevřel dveře a začal volat: Arture, prosím, zdůraznuju, prosím, vy, prosím, udělejte mi koupel, Artur, prosím, masírujte mě. Koupelna byla tady, to byla ambulance, to byla čekárna a tady byla koupelna pro SS-áky, důstojníky. A ta stěna byla trošku posunuta dozadu, tady bylo trošku víc místa. Chtěl, abych mu připravil koupel, měl jsem tam nějaké ty sole všelijaký, abych mu připravil koupel, dal mu čisté prádlo, teda prostěradla a ručníky, no abych mu masíroval žáda. No tak tam byly všelijaké ty masážní oleje, které on si třeba někde přines. A musel jsem mu masírovat záda. Vždycky Artur, prosím. Tam jste strčil tu palici a vy jste tu hlavu teda a řekl: Artur, bitte machen Sie mir ein Bad. Artur, bitte masieren Sie mich. Artur, bitte machen Sie meinen Anzug sauber, meine Stiefel sauber. A víc nic. Ty boty jsem si potom, když se přijde, koupal, tak on si potom sednul jako v županu nebo v nějakém kabátě, si sednul u Hauptsturmführera v kanceláři. No já jsem mu to tam do té kanceláře přinesl, on se oblek a ještě řekl danke, takový byl slušný, děkuju, představte si. Poděkoval vězňovi Židovi danke. To bylo něco tak... A my jsme věděli, co on dělal, jaký on byl zločinec. My jsme měli strach z něho, ale to bylo tak překvapivé, že takový člověk se může proměnit. Ty mutace, jaké měl. To byl člověk rozpoltěný, měl dvojí život. On při selekcích byl vrah, sprostý vrah, zabiják. A ty vězně, které on potřeboval ke své činnosti, těm se choval slušně. Nikdy neřval, nikdy nekřičel, nikdy nikoho netlouk. Já jsem byl jako jeho pejsek. Psího psa nikdy nebiješ, se chováš se k němu slušně. On si mě nějak oblíbil, protože jsem uměl německy docela slušně a oblíbil si mě, protože mám modré oči, že mám Arische Blut, že musím určitě nějaký arijskou krev nebo něco takového. On věřil v tu rasovou teorii. Ale těch modrookých Němců jsem moc neviděl. Já nemůžu říct, jestli Mengele byl sadista. On se choval velmi odměřeně. Na něm se člověk nepozoroval, jestli má zlost nebo vsteka nebo tak. Na něm se to nepoznalo. Tady to byla pitevna, tady dělali resekci, ty mrtvoly, na co zemřela, jestli se to podařilo, ten jejich takzvaný pokus nebo nepodařil pokus. Já jsem věděl, jaké pokusy, jaké procento smrti a úmrtí bylo na tomto bloku. To byla lidská tragédie, člověka bolelo srdce, když viděl, jak se tady ty ženy trápí, jak je tady mučí, ničí, vraždí. Že to byly pseudopokusy, to nebyly žádné lékařské pokusy. To nebylo k ničemu. Celý SS lazaret věděl, co dělá Mengele, tak my jsme se ho báli všichni, jako anděla smrti. On třeba byl se podívat na ten židovský blok, to byl takzvaný rodinný blok, tam děcka zpívali, tancovali, rozdávali bonbony, hladili po hlavičkách a pak popad dva kluky, nebo v jednom budeš na dvojčatách odvedl je do jeho laboratoře a tam dělal na nich hnusné pokusy.
Práci v Osvětě mi vyjednal Mengelemu jeho bývalý nadřízený, profesor Otmar von Verschuer. Před válkou byl Mengele jeho asistentem a zkoumali vlivy dědičnosti a prostředí na dvojčata. S Osvětěmi mu pak Mengele do Institutu genetiky a eugeniky v Berlíně posílal vzorky tkání, vnitřních orgánů i celé kostry. Po válce profesor von Verschuer nebyl za objednávky pokusů a týrání pacientů nikdy potrestán. Dokonce se stal předsedou Německé antropologické společnosti a čestným členem řady světových vědeckých institucí. Tady v této kanceláři doktor Wirth mi nabídl, že mě může arizovat. Když jsem tam uklízela, byli tam děti a oni mi říkali strýčku Arture a byl se mnou spokojený, tak právě zřejmě proto mě jako nabídl to arizování, já jsem to odmítl. Přišel za mnou a řekl mi, že mě může arizovat, ale musím potvrdit, že moje maminka mě měla s árijcem. Tak jsem se třepal a jsem mu řekl, že jsem měl rodiče strašně rád, ať se na mě nezlobí. A on říká, zapomeňte na to, že jsem to řekl. Kdybyste se rozhodl, tak budete arizovat a budete pracovat v hospodářské správě koncentračního tábora jako civilista. Kdo by zapřel tátu, kterého měl rád? Mámu. Tátu, kterému se zatlačil oči. Kdo by to udělal? To muselo být zvíře, to nebyl člověk. Já jsem to odmítl. No, zaplať pán Bůh, jsem to přežil. Jako samostatný člověk bez pomoci kamarádu byla šance na přežití minimálně strašně malá. Jedině za pomocí kamarádů člověk mohl přežít, podpořili tě. Já jsem se třeba nemohl, když mě zmlátili v tom Buchovaldě, ty SS-áci, já jsem se nemohl oblíkat. Oni mě oblíkali, koupali mě, krmili mě. Bez ty pomoci se člověk neobešel, já jsem taky pomáhal. Tam platilo pravidlo žít a pomáhat přežít. A když jsem potom dobil pozice tady v Auschwitzu, tak to jsem já zase splácel ty svoje dluhy, že jsem zprávy rozšiřoval, které jsem slyšel v rozhlase. Jídlo jsem zháněl, medikamenty jsem zháněl, ale taková ta pomoc běžná, aby ten druhý věděl, že není sám, psychická podpora těch lidí. To bylo velmi důležité, to bylo důležitější než kus chleba někdy. Tady vidíme krematorium číslo 1. Tady jsou otvory na střeše, jak je vidíte, a tam házel Claire, Hantl, Tauber, tam házeli ten cyklon B, otevírali to takovým klíčem, měli na tváři měli plynové masky a naházeli to dovnitř a za 25-30 minut byl konec. Když jsem viděl, jak ty děti tady přijeli, jak je zabili, tak jsem se dověděl o těch kamarádů ze Sonderkommando, s kterým jsem přišel do styku tady, když jsem nosil ty bedny s nima, že ty maminky přivinuli to svoje děťátko k hrudi a když šlapali potom po těch mrtvech, až nahoře se dalo dýchat ještě, tam zůstal ten vzduch, tak oni ty děti dali nahoru a ty děti ještě žili. Teď když je potom to Sonderkommando přivezlo ke krematorium, naložilo na vozík, tak oni ožili, začali brečet. A ty SS-áci říkali, že někteří SS-áci byli takový svině, že ty živé děti hodili do rozpálených krematorních, protože živé, ty děcka hodili živé, říká, že to se nedá popsat, jak to strašně depresivní je pro ty kluky z Sonderkommando bylo, když ty živé děcka házeli, to bylo to strašné. Tady byly sklepy, SS lékárna tam měla svoje sklady a v tom skladu za pancéřovýma dveřma byly bedny s cyklonem B. Těma schodama jsme to vynášeli nahoru, teda těma schodama po těchhle schodech.
při nakládání beden z cyklonu B z ty SSácký lékárny, tak jsme nosili pomáhali jsme těm vězním ze Sonderkommanda. Oni mě při té cestě vypravovali, jak to vypadalo v plynové komoře. To byli očití svědkové, kteří přece určitě jsem jim věřil. To bylo věrohodné, co oni říkali. A když jsem toto říkal při frankfurtském procese, tak mi obhájci řekli, že to nebude přijato, protože jsem to neviděl na vlastní oči. Když oni umírali, tak to bzučelo, přes ty betonové stěny to bzučelo. To byl zvuk, to říkali taky z toho Sonderkommanda, že to bylo 50 metrů od plynové komory slyšet, jak lidé umírají stejně, jak lapají po vzduchu, jak chraptějí a tak dále. Tak tyto housle jsem dostal do tatínka k 12. nebo 13. narozeninám, nepamatuji si přesně, jak to bylo. A osud těch housle byl ten, že všichni Židé museli odevzdávat hudební nástroje. Maminka to neodevzdala, to už jsem tenkrát byl v koncentráku. Tak maminka to neodevzdala, dala to k sousedce schovat. Její dcera neznala, nevěděla, jestli jsem přežil, jestli že žiju, a pak se dověděla, že žiju. Že se jmenuji Radvanský a že bydlím v Praze, tak mi ty housle poslala. Ty housle jsem neviděl 60 roku, no co jsem byl v koncentráku, tak jsem to neviděl, až před 8 lety přišli. V srpnu 1944 přivezli asi 800 až 1000 Romů, německých cintis, děti, starci, ženy, a umístili na bloku 9, 8 a myslím, že ještě 7. A tak ty skupině těch okolo těch 1000 lidí šefoval tak statný člověk s bílým fousem, dost vysoký, a pocházel z Petrohradu, byl to virtuózna violončelo. Někdy na podzim v roce 1944 jsme se dověděli od kamarádů z politického oddělení, že ta skupina těch Romů má být zlikvidovaná, postavena na smrt, do plynu. My jsme to neřekli nikomu samozřejmě, řekli jsme to pouze tomu jejich virtuózovi. A on ten večer vytáhl violončelo a hrál na 9. bloku na schodech cigánské melodie Pavla Sarasateho. Plakal přitom. Na to nezapomenu ty malé děti, které jsem krmil, které jsem nosil na rukou někdy, tak ty malé děti plakaly a ta nervozita přešla i na ty mrňata malé. A ještě dneska, když slyším hrát cigánské melody, tak mám slzy v očích, tak si na ten okamžik vzpomenu. Dědečka se měl rád. Dědeček mě naučil takovou malou modlitbičku, kterou jsem se vždycky ráno, když jsem se probudil, pomodlil. To bylo pár slov. Maude ani lefonecho, milechaj vekajom, šezár tobě, když musí vechem do rabo emunusecho. A mi bylo tak dobře u srdce, jako, že jsem se duševně nějak zbližil s tím dědou, jako by stál vedle mě. On už tenkrát vůbec ani nežil, když jsem se modlil. Když se začátkem roku 1945 blížila od východu fronta, doktor Wirz byl s Osvětimi převelen do tábora Mittelbau-Dora v Německu. Po osvobození tábora Američany byl zajat a ve vazbě čekal na soud za válečné zločiny. V září pak spáchal v celé sebevraždu. Na rozdíl od Wirze se Mengelemu podařilo uprchnout a několik let se skrýval pod falešnou identitou v Bavorsku. Pak s finanční pomocí příbuzných utekl do Argentiny. Žil ale v neustálém strachu. Věděl, že po něm jde izraelský Mossad, a proto měnil působiště. Nakonec žil v Brazílii, kde se po mrtvici utopil v moři. Mengele zmizel a ostatní SSáci taky zmizeli, když se ruská armáda přiblížovala. My jsme se dověděli, že 17. ledna pojede naše komando na transport 70 kilometrů. My jsme měli tu možnost, že jsme se zásobili, no, našli jsme to v kuchyni a ve skladišti sušené mléko,
tak to jsme čmajzli, to jsme nosili v baťušku takovým na zádech, to jsme dávali kamarádům potom hrst. Když jsme se sami nemohli nakrmit, my jsme museli taky dát těm, kteří byli okolo nás, jo. Že sněhem jsme to zamíchali a jedli jsme trošku toho mlíka. To bylo celé naše krmení. A měli jsme boty, to ty ostatní neměli, ale přeci nám bylo zima. Dva dny z toho jsme spali na sněhu, mráz byl strašný, 30 cm sněhu, leželi jsme na sněhu na mačkání vedle sebe. A ráno nás začali aufstehen, křičet, řvát, stávat. A když si stával, tak ten kamarád, jeden, možná někdy oba dva, z levý, z pravé strany už nevstali. Byli mrtví a byli to kamarádi, s kterými asi člověk seděl od roku 40-41 z jiných lágrů a najednou byl mrtvý. To bylo něco tak, to se nedá popsat. To bylo tak deprimující, to bylo tak strašný. Nevydržím, jak dlouho to bude trvat. My jsme nevěděli, jak dlouho ještě půjdem. 3 dny jsme byli na cestách. Když tam někdo upadl na té cestě a nemohl se už postavit, tak ten se jako zastřelil ranou do týla. A tomu nejbližšímu vězni, který tam stál vedle něho, tomu dal rozkaz, aby toho mrtvého stáhnul do příkopu. Všude sama krev, sam pláč naříkání. Tak já jsem říkal, já to nesmím vzdát, já musím, já to slíbil tátovi. To je jméno naší rodiny, já jsem se jmenoval Tiberger a svoje jméno jsem si změnil, protože v koncentráku mi řekli prostě, že se obávají, že Židy chtějí zničit, abych se změnil jméno, abych se nehlásil jako Žid v dalších koncentrácích a tím jsem si zachránil možná život, že jsem si změnil to jméno. A to jméno jsem si vzal taky proto, zradovaný, že jsem se bál, když mě budou bít, abych nezapomněl, jak jsem se jmenoval, že jsem se narodil v Radvanicích, to člověk nemůže nikdy zapomenout. Tak proto jsem si vzal to jméno Radvanský. Pořád se mi to vrací, na zlomek vteřiny vzpomínám na to, jak nám bylo zle. Už se mi nezdá tak často o koncentráku. Já jsem měl, já nevím, jak se to řekne, Albtraume německý. Mi se zdá o koncentráku, o ty hrůze, a se mi zdálo o tom, já mám děti a musím děti zachránit. A se probouzel stresem, horečkou, teplotou, že musím zachránit děti a probudil jsem se a už jsem nemohl spát. To byl šok pro mě. No a teďko, já jsem se naučil, vycvičil jsem se, že se okamžitě probudím a to je jenom sen, otočím se, spím dál. A 3-4krát do roka to máme ještě dneska, že jsem v koncentráku. Ledna jsme šli na pochod smrti, pak jsme byli v té karanténě v Mauthausenu, tak to mohlo být počátkem února, když jsme přišli sem, dali nás do lágru, tam byly bloky, tady žilo asi 16 000 vězňů tenkrát, no a tady byla ta štola, kde jsem pracoval, já nevím, která to byla 8. nebo 9. už, tak tady tyhle štoly jsme vrtali. Tady jsme připravovali prostory pro výrobu raket V2, které oni potřebovali jako takzvaná Vergeltungswaffe, tomu říkali, chtěli to odpalovat na Londýn, na Anglii. Byla tady strašná zima, byl to únor, tady byl strašný hluk, mráz, kamarádi měli problémy s ušima, strašné křiky, Kápo nadával, SS-áci nadávali, hrom a teďko se zbíječky do toho zbíjeli. Byla to jedna z nejhorších prací, kterých jsem za těch 6 roků v koncentráku přežil. Tady se pracovalo od roku 44 do 3. května 45. Až 3 dny před osvobozením se tady přestalo dělat. Oni prostě, to byla poslední jejich křeč. To každý už věděl, že je konec a
přece oni hnali lidi do práce. Oni byli takový fanatici, že věřili, že tu válku vyhrajou. Až 6. května roku 1945 ráno tank americké pěší divize prorazil bránu Tábora. Bez boje. Velení lágru totiž přes noc zmizelo. Skončila válka, přijel jsem po různých peripetích do Prahy, bydlel jsem několik dnů v Praze, chodil jsem do Radvanic, tam jsem zjistil, že z celé rodiny nás bylo 26. 26 lidí zmizelo z povrchu světa, nikdo tam nezůstal, tak jsem to otočil a jel jsem zpátky do Prahy. Chtěl jsem začít nový život, zcela nový život, byl jsem sám, nikoho jsem neměl. Tady v těchto místech, a je to velký paradox, vedle krematoria a plynové komory jsem potkal svoji manželku, poznal svoji manželku, viděl jsem ji, nikdy jsem s ní nemluvil, až teprve v roce 1946 jsme se v Praze potkali. Ona byla vynikající pracovnice a tím zachránila svoji matku, sestřenici a sestru, protože ona byla 5 jazyků ovládala a ona byla nepostradatelná pro ty SSáky jako tlumočnice a písařka, ona scenografovala a tak dále. Já jsem ji tady poznal, já jsem si nikdy nemluvil, byla to pěkná holka, tak mě zaujala. Já jsem se potom 46. potkal v Praze s ní a během 2 hodin jsme se domluvili, že se vezmeme. Koncentrák mě pronásleduje do dnešních dnů, když stojím tady na hrobu mojí ženy. Strašné bylo to, že před jejíma očima Bogner, Broart, Grabner zabíjeli lidi klackama nebo rozšlapali hrdla, strašnou smrti tam umírali. Ona to pořád nosila s sebou a v roce 56, když se syn narodil, tak se u ní projevila paranoidní schizofrenie. Ona měla představu, že ji SSáci pronásledujou, že ona o nich hodně ví a že ji chtějí zabít. A to stáhla celý život s sebou. Když myslím na ty roky, co jsem přežil v koncentráku, si myslím, že lidstvo je nepoučitelné. Ta rvoucí menšina překřičí tu většinu slušných lidí. A to je to naše neštěstí. Přesto Artur nikdy nezahořkl vůči Němcům. Němci ho uvěznili a Němci mu také pomohli přežít. Po válce vystudoval chemii, pracoval v Akademii věd a působil v Žirovské obci.
Prožitky z lágru mu ale nedali spát. Mnoho let u nás i v zahraničí podával svědectví, kam až může lidi vést nacionální socialismus, rasová nenávist a fanatismus. Plnil tak přání kamarádů z lágrů, kteří neměli tolik štěstí a nepřežili.